mě ten tvůj optimismus sere. Jota moje, ta byla škaredá. A ještě běhna. Nepomáhalo ani to, že jsem jí dal občas přes hubu. Ale to už je pryč. No to už je pryč, ještě mi to připomíne. A to bych neřekla! No, co tady děláš? To je tak dávno kód a slyšíme tady o mě vykládat do hora z lži. Kdybych od tebe neodešla, tak bys mě zabil. Oli Jokinen. Ale by si ještě mohl myslet, že nejsem počestná žena. No to já bych si nikdy nemyslel.